Večer, vítám vás na tiskové konferenci po utkání Dukla Jihlava Sokolov. Nejdříve poprosím oba trenéry, aby zhodnotili utkání. Nejdříve trenér hostů Tomáš Amara, který je asi spokojenější. Tak určitě nás těší, že jsme to ubojovali, protože nic jiného nemůžu dneska říct o tom utkání, kde těžký začátek, dostali jsme gól v oslabení. Ale hned jsme se z toho nadechli, dokázali jsme využít přesilovku, trošku jsme se do toho zápasu dostali. Vyrovnali jsme to nějakým způsobem, ale nástup do druhé třetiny a vůbec celá druhá třetina od nás byla trošku proflákaná, taková vyloženě mladí kluci a už trošičku nějaký asi trošku sebevědomí větší a hodně jsme tam hořeli. Měli jsme štěstí, že Dukla proměnila ty šance, měla tam několik dobrých šancí. Trošku jsme si to vyříkali před třetí třetinou, myslím si, že jsme nastoupili úplně jiný mužstvo, úplně s jiným nasazením a tím, co prostě by nás mělo zdobit jako mladý tým a trošku otočilo se to pro nás, dali jsme ho přesilovce a samozřejmě pak hloupý faul, který se může stát, ale v zápalu boje prostě se stal, Dukla vyrovnala zaslouženě z přesilovky a potom rozhodlo prodloužení, že jsme měli přesilovku 4-3, kterou jsme dokázali využít. Takže určitě jsme šťastní za dva body. Ten Ručík, vidí to stejně? Tak mě nezbývá než souhlasit. My jsme viděli samozřejmě zápasy Sokolova už předtím na videu a jenom se mi potvrdilo, že opravdu hrajou parádní hokej, plný pohybu, agresivity, napadání. A nás může jenom mrzet to, jak tady vlastně říká trenér soupeře, že když už jsme ty šance měli a měli jsme navrh, že jsme nedokázali využít, ale je to začátek sezóny a těch zápasů zatím nemáme odehraných tolik, protože ta příprava byla taková, jaká byla. Já nemůžu našim klukům upřít snahu, bojovnost, a bohužel dneska to na soupeře nestačilo. Jsme hrozně rádi, že se nám aspoň podařilo vyrovnat. Tam musím říct, že mě trošku mrzí naše přesilovka na začátku třetí třetiny, protože to si myslím, že umíme zahrát daleko líp, ale nějakým způsobem prostě i na nás dolehla asi trošku nějaká nervozitka z toho, že bychom mohli zase do vedení zase. Ale to se stane. Já říkám, vynikající výkon golmana našeho Fučíka. Opět vlastně, myslím, že v každém zápase, který nastoupil, tak podal velmi dobrý výkon. A to prodloužení, prostě hráli jsme oslabení 3-4, soupeř to hrál velmi dobře, velmi chytře a to se prostě může stát, že to tam někdy takhle projde a to je hokej, ale jinak musím znovu pochválit náš tým, že nesložil zbraně a i když ten vývoj nebyl úplně ideální, tak jsme dokázali před koncem vyrovnat a já jsem za ten bod rád. Má někdo něco? Děkuji vám. Děkuji. Taky. Šťastnou cestu. Díky.